Já jsem Kekel, tohle je můj sklep a dneska jsem šáhnul do kýblu hodně hluboko a vytáhnul jsem něco, co by se s jistou dávkou schojivosti dalo označit jako creepypasta. Jak už jsem říkal, kýbl je až po okraj napěchovaný mojí literární tvorbou. Je to takový koktejl všeho možného. Obsahuje to jak veselé rozjuchané příběhy, tak poetické náladovky i takové temnější věci s hororovým nádechem. No a do této třetí kategorie spadá i příběh, který jsem pro dnešek vybral. Už je to nějaký pátek, co jsem ho napsal, přesně 18 519 pátků. Napsal jsem to totiž v roku 2003 na podzim, což je zhruba 15 let. Není to žádná žhavá novinka, nicméně myslím si, že to příběhu na kráse nic neubírá. Když jsem tenhle příběh onehdá sepisoval, tak jsem o pojmu creepypasta neměl ani páru. No, nakonec Bůh ví, jestli tehdy vůbec tenhle pojem existoval. Nicméně řekl bych, že zařazení do této škatulky snese, creepy tak nějak je a dokonce v samotném textu zazní i slovo pasta. Takže co víc si přát. Ale to už prozrazuju trochu moc. Takže ještě než se pustíte do poslechu, hezky se nalaďte a udělejte si příjemný prostředí, stáhněte si žaluzie, LED žárovky vyměňte za svíce, ideálně obřadní. No a pokud jste hardcore, tak by ty svíce mohly být třeba z tuku batolat. No, ale nechám to na vás. Prostě udělejte si pohodu a jdeme na to. Jen jednou. Pan Karhan nevěděl, kde je, a už vůbec netušil, proč tady je. Příště zaklepejte, zaznělo do ticha. Pan Karhan vstoupil do místnosti a opravdu netušil, kde právě je. Udiveně si prohlížel okolí a intenzivně si třel bradu. No, vlastně je to zbytečné, sem lidi nechodí dvakrát. A posaďte se, promluvil kdosi za stolem. Karhan udělal několik nesmělých kroků, ale pak se zastavil. Dýchlo na něj cosi špatného, zkaženého. Ucítil podobný zápach, jako když našel svou kočku. Byla schovaná v lepenkové krabici v garáži. Hnila tam asi čtvrt roku. Udělalo se mu zle, ale dokázal to potlačit. No tak, jen se nebojte. Teď už se vám nemůže stát nic, co by se vám stát nemělo. Váhal. Tato věta mu zrovna moc odvahy nedodala. Koukal do tmy na nejasnou siluetu kohosi a pokoušel si představit, kdo tam za tím stolem asi může sedět. Najednou se rozsvítila stolní lampa a osvětlila obličej tajemné osoby za stolem. Pan Karhan se polekal, až na zem upustil svůj černý kufřík, z něhož se vysypaly formuláře, vizitky a několik plnících pér. Vyděšeně si dřepnul na zem a roztřesenýma rukama rychle začal sbírat všechny rozházené věci. Sám sebe se snažil uklidnit. Vždyť muž za stolem nevypadal zas tak hrozivě, jeho soused Albert vypadal děsivěji. To ale prý byla nějaká kožní choroba. A choroba, nechoroba, prostě ho to uklidnilo. Přestal si třít bradu, která byla už celá červená, a sedl si za stůl. No vidíte, pravil podivný člověk a pokusil se o úsměv. Karhan ovšem jeho grimasu nepovažoval za úsměv a nebylo divu. Byl to hnusný šklep působící až jako podivná deformace obličeje. Mezi pokřivenými rty trčela spousta nepřirozeně dlouhých, zažloutlých zubů, které zubní pastu neviděly snad roky. To panu Karhanovi zas připomnělo jeho kočku, respektive spola odhalená žebra jeho kočky v rozkladu. Původní stav nevolno se ihned změnil na stav nablití. Cítil, jak se večeře dere ven tou samou cestou, kterou se dostala dovnitř. Vyvalenýma očima zběsile hledal dveře od toalet nebo nějaké jiné vhodné místo, kam to složit. Nenašel. V posledních momentech alespoň otevřel šuplík a opravdu bohatýrsky se do něho vyzvracel. Pak šuplík decentně zavřel a trochu ustrašeně se podíval na osobu naproti, která ho po celou dobu se zájmem sledovala. Chtěl říci, promiňte, ale místo toho poškádlil stolní lampu přívalem dalších chuchvalců včerejšího stejku. Teď už by nikdo nepoznal, že byl medium rare. Promiňte, na druhý pokus se to povedlo. Ne, neomlouvejte se, jsem na to zvyklý. Sedí se vám pohodlně? Pan Karhan se jemně zhoupl na židli a prozkoušel pérování. Židle trochu vrzala, ale jinak byla dokonalá. Polstrovaná, s opěradlem přesně tam, kde ho dokonalá židle má mít. I ve vztahu k výšce stolu byla jí poloha dokonalá. Pan Karhan o tom něco věděl. Kancelář, to byl jeho druhý domov. Ovšem stůl, který odděloval jeho a toho druhého, byl trochu zvláštní. Vypadal jako dva pracovní stoly postavené naproti sobě, šuplíky na obou stranách, jeden z nich ostatně už použil. Na pracovní desce z tmavého leštěného dřeva nebyla kromě drobné stolní lampy jediná věc. Já vím, nevypadám nejlépe, ale váš soused na tom není o mnoho lépe, že? Řekl se šibalským úsměvem člověk za stolem. Sakra, tohle ví, pomyslel si Karhan. Jak to vím? Zazobil se ten člověk. Jak k sakru může číst moje myšlenky? Prolítlo mu hlavou. Jak můžu číst vaše myšlenky? To je přeci jednoduché. Nepřestával se usmívat a rukama naznačil ve vzduchu jakési gesto, kterému pan Karhan neporozuměl. Vy jste od policie? Od tajných? Vy jste ten slídil? Vy si myslíte, že můžete všechno, od poslechy, fízlování a tyhle ty věci, ale na to vy nemáte právo. A víte co? Já teď stanu a všem to řeknu, že jste vy ten udavač, ta svině. Vrhal se do velkorysých plánů pan Karhan. Ne. Přerušil ho klidným hlasem člověk naproti. Cože? Myslím, že teď nikam nepůjdete. Vy mě tady nemůžete držet násilím. A to jsou zákony, rozkřičel se Karhan. Myslíte? Jo, to si kurva myslím. Já teď padám pryč a je mi úplně jedno, co si o to myslíte. Rozhodil pan Karhan rukama a rozčileně vstal. Zapomněl jste si kufřík. Vezměte si ho. Asi by nebylo dobré, kdybyste odešel bez něj. Pravil se stále ledovým klidem člověk za stolem. Do prdele, neříkejte mi, co mám dělat. Já moc dobře vím, kde ho mám. Sebral kufřík ze země a chtěl odejít. No jo, odejít. Jenže nemohl najít dveře. Zmateně si prohlédl všechny čtyři stěny a zjistil, že opravdu nikde žádné dveře nejsou. Co to kurva je? Řval Karhan. No tak už běžte, chtěl jste snad odejít, nebo ne? Jděte do prdele s tím svým humorem. Jste hnusnej, zdržky vám smrdí jako schlívá a kurva puste mě ven! Křičel pan Karhan, div, že nevytvořil hysterický oblouk. Moc mi tady nehulákejte a s těmi urážkami pomalu, ano? Zrovna vy, ten, kdo mi tady zvrací po kanceláři. Co to je prosím vás za kancelář? Vy tady nemáte ani posranou kytku. Ale, jen se pořádně podívejte. No ano, za sebe do rohu. Karhan se otočil a v rohu opravdu stála veliká pokojová palma. Přísahal by, už tam předtím nebyla. Sakra, chci pryč z téhle zasrané místnosti, kde mizejí dveře a objevují se kytky. Dobře, zkrátíme to. Myslíte, že jste byl v životě dobrým člověkem? Jste snad nějaký Mikuláš nebo co? Myslím, že otázka zněla dost jasně, ale jestli chcete, mohu vám ji zopakovat. Postava za stolem se opatrně pousmála. Jo, sakra, byl jsem dobrý, už můžu konečně jít? Opravdu jste za život neudělal nic špatného? Ničeho nelitujete? Ne, stačí? Muž za stolem trochu pobaveně nadzvedl pravé obočí. Chvilku, která se panu Karhanovi zdála dlouhá jako nekonečno samo, čekal, jestli se pan Karhan přeci jen nerozhodne trochu upravit svou odpověď. Když se tak nestalo, luskl prsty a ze stropu se spustilo bílé plátno. Pan Karhan si sedl zpět na svou polstrovanou židli. V ten moment začalo promítání. Vypadalo to jako nějaký amatérský film. Nicméně přišel mu čímsi povědomí. Ne, to nemůže být pravda. Pan Karhan zalapal po dechu. To přece není možné. Na plátně se objevovaly výjevy z jeho života. Pan Karhan si nedokázal vysvětlit, kdo a jak mohl tyto záběry pořídit. Nechápal to. Proč mi to ukazujete? Zastavte to! Snažil se odvrátit zrak, ale nešlo to. Onen muž stál po jeho boku a hlavu mu pevně držel tak, aby s ní nemohl pohnout ani nalevo, ani napravo. Držel mu ji silně, ale přesto svým způsobem něžně. Jednou rukou ho dokonce jemně hladil ve vlasech. Pan Karhan rychle pochopil, že se z jeho sevření nemůže nijak dostat. A tak tam seděl a koukal se. Koukal se na sebe, jak v pracovní době hraje na počítači poker, jak svou práci, kterou nestihl udělat, valí na své podřízené, jak na záchodech šňupe koks, jak volá domů, že kvůli práci dnes nepřijde, jak jeho rodina čeká na slíbený společný víkend, jak souloží v kanceláři se svou asistentkou, jak vyhazuje jídlo, které mu připravila jeho žena, jak si objednává kurvu a druhou, že už ani nevolá domů, jak pije jeden panák za druhým, jak dává facku své ženě a druhou a třetí a další, jak jedou druhý den na pohotovost, jak jeho žena nemluví a on lže, jak zase pije, jak lže své dceři, jak na ní šahá, zatímco jeho žena leží v nemocnici, jak je u společného stolu ticho, jak doma vládne strach, jak vyhrožuje, jak fotí, jak natáčí, jak vydírá, jak nutí, jak trestá. Do hajzlu, proč mi tohleto pouštíte? Opravdu jste neudělal nic špatného. Povolil neznámý muž sevření a umožnil panu Karhanovi, aby se jejich pohledy na moment střetly. To všechno bylo dávno. Já jsem se změnil, přísahám. Když myslíte, tak tedy můžete jít. Stačí si jen vybrat. Muž ukázal za svá záda. Pan Karhan vstal a došel ke stěně, kde byly dvoje dveře. Jedny měly nápis věčné utrpení a ty druhé ráj. Byl si naprosto jistý, že ještě před chvílí tam žádné dveře nebyly, ale vlastně ho to už ani nepřekvapilo. Pomyslel si, že asi musel umřít a tohle je něco jako místnost posledního zúčtování. Nemohl uvěřit, že je to tak jednoduché. Prostě vejde do dveří s nápisem ráj a navždy si bude užívat. Neváhal ani chvíle a šel do nich. Ocitl se v další místnosti, která se moc nelišila od té, ze které přišel. Jen tam nebyl onen divný muž, ani stůl, ani židle. Vlastně byla úplně prázdná. Nebyl tam ani žádný další východ. Otočil se zpátky a zjistil, že oboje dveře, tedy ty s nápisem ráj i věčné utrpení, vedou do této místnosti. Chtěl se vrátit, ale dveře neměly kliky. Začal do nich bušit, ale brzy toho nechal. Začínalo mu docházet, že tady to není on, kdo o věcech rozhoduje. Uprostřed místnosti se najednou objevila drobná škvíra, kterou dovnitř vnikl pruh ostrého světla. Podlaha se začala pomalu rozestupovat a dříve potemnělá místnost se rychle naplnila jasným světlem. Pan Karhan se už ani nesnažil cokoliv podnikat. Rezignovaně se u dveří sesunul k zemi a odevzdaně sledoval, jak se mezera uprostřed místnosti zvětšuje. Během chvíle podlaha úplně zmizela a Karhana pohltila nekonečná propast pekelných plamenů. A co si čekal? Řekl si pro sebe člověk u stolu a začal se tiše smát. No, Tak pan Karhan už je v hajzlu a vy můžete jít taky. Tak čau.